Tak toto má dílo. To je železný špatný většinou. Železe tam. Tady všechno je železo špatný. Všecko? Jenom všetce tady něco tak. Mali drobu všetce. Železný špatný není obvykle pro každou malý. Já už to 15-20 rokov čím v Moskvě tento špatný. A více je krásný. Maluje všetce mají špatný. Zajímavé, zajímavé. To je železo, nikto nepredstavuje, že železo môže byť tak... Tak toto je, to je ze železa normálne? Železa, jenom listy je štetce. A všechny železný špatný. Úžasné. Tak mi povykladajte o svojom živote, že ste byl teda válečníkem. No, nemôžu rysť takom válečníkem. Ja videl som nejaký krátko dobu, videl som Karabaskou válku. To je bolo 79. do 94. roce. Svojim očima videl sem aj Mojahedu, aj, no víte, nechce, když tu časť do 1915 roka Karabach bol súčasť Armenie. V 20. roce od 88. bol súčasť, vzali dali Azerbejdžanu, potom arménsky národ vzal zpátky. To je veľa takovou válka, my sme radi, co na dnešný deň Karabach zas svojim zemi. Občas víte najhoršie, co na dnešní deň Evropa, jsem jako chrysťan, moje srdce bude i mám radost ochránovat evropskou civilizaci a kulturu. Jenom na dnešní deň jako historik můžu říct, Brusel špatnou politiku, nemůžu říct špatnou, no, není to politika, dal povolení všechny cizinci na dnešní deň. Už postupně tu ztrácí svoje tu kultura, který my známe. Když dovolíš nějakého hosta na tvojem domě krátká doby žít, a tento host musí držet všechno pořádek, kulturu i držet sebe jako host, a není to potom postupně ovládají i tak Evropu. Na dnešní den, no já jsem bývalý historik a žiju jako malý. Jsem narodil jsem na Horním Karabachu. 85. roce znám jsem manželku češku. I od 92. roku žiju tady v České republice. Žiju jako malý. Dneska máme výstavu, jsem rád. Co? A dneska tady vystavujete poprvní v Praze? Senáte prvýkrát, a tak já měl jsem měli v celém Českém republice i evropské různé Itálie, Verona, Německo, Švýcarsko, Holandsko, měl jsem vystavit v Arménsku, Rusku, no, tak to je... Slovensko, ve Slovakii, a i v tom roce mám křtěný vystavu. Tak mě řekněte něco po arzebajdžánsky. Ne, arménsky. Arménsky, pardon. Azerbajdžan, ano, náš soused, jenom my nemáme ani muslimský zem, Karabach. Tak ho pozdravte, pozdravte nějakého člověka. Barevze stane znamená to přícem. A já svoju manželku učil jsem, jak můžu říct, mám rád tebe, a na to říká, jeské sirumem, to znamená, mám rád tebe. Znáte, arménský jazyk i Arménci, vy víte, jako první křesťané v světě, ani první byli v 301. roce, oni to vzali, Římské impérie, potom 3-4 rok později. A i arménský jazyk, arménská kultura, dnes je takový zájem, který není pod... Skoro my jsme evropskou jedem, no máme takovou zvláštní hodnice, tak? Cítím jako Evropa. Tak zkuste něco dnes pěkného, něco pěkného, řekněte po arménsky. Ať to mám natočené. Co mám říct? Můžu nějaký básničku? No, řekněte nějakou básničku. Bude dlouhý, trošku. Může být. Jes, čgidejte inče ser, inči cer, vož, kunaš čertanu, jevin stanit, anta tu sertanu. Jes, čgidejte inče ser, sakan jebko tato mertu nelgaris, trtrmen zarkirnu, arastak salinu vám pokunu tevic. Myslím, stačí, to je trošku. No a můžete nám to říct, co to bude přeložit? To je znamená pro první láska. Já neviděl jsem, co to znamená láska, no když tvoje babička šla k nám domů, moje srdce tak. I vždycky chtěl jsem, aby ráno vidět sebe v tom způsobě, to pro první láska. Já i měl jsem rád z té literatury, historie, stal jsem historikou.
byl jsem učitel vyšší školy arménsko-pedagogické instituce 16 let. Jsem teď čestným členem toho kafedry a jinak jsem rád i literaturu. Krásně znám víc než 100 bast. To je úžasné. Mám kamarády, já v Čechách mám významné kamarády i politiky. Občas píšu i politikám dopisy, s ním kontaktuju. Sice jsem není starostou města, hejtmanem různých. Měl jsem možnost a i tak. Tak dobré, děkuju. Jediné srdce, co já praju, aby Evropani vždycky držali evropskou hodnotu. Jako křesťan moje srdce bolí na dnešní den, když Evropa postupně ustupí, může všechno dovolit, jenom drží svoji hodnotu i te, co vaši předky vám dali. Tak. Evropská kultura vydržala. Tak, děkuju. Všechno dobré.